Ahoj všichni, myslím si, že hodně z vás teďka skáčou těch obrazovek a říká si yes, konečně tady další haul, protože já jsem fakt jako teďka dlouho nenakupovala. Myslím si, že jakoby ta doba mezi posledním ASOS haulem a tímhletím haulem je nejdelší doba, co jsem kdy jako nenakupovala. Samozřejmě s tím jsem si koupila nějaké věci v H&M-ku a tak dále, ale to jsou prostě pár stovkové položky, takže to není úplně něco jako velkého. Já jako nákupy prostě počítám ASOS nákupy. Každopádně, já tak nějak máme za sebou už prostě půlku léta, ale já mám furt jako v plánu ještě někam jako jet, teďka v pondělí konkrétně odjíždím do Londýna. Vy, když se na tohoto video díváte, tak já tam už nejspíš jsem. Takže rozhodně sledujte můj Instagram, mimochodem mám nový, před asi měsícem a půl my jsme vzali můj další Instagram, takže mám opět nový, hodně z vás to ještě neví, ale najdete tam všecko, co prostě se týká mě, to jsou tam moje fotky, stories, věci ze života a tak dále, informace, blablabla. Takže rozhodně mě tam sledujte, pokud mě tam ještě nesledujete. Nicméně mám před sebou ještě pár jako výletíků a tak, ještě nejsem jako ready ukončit svoje léto. Takže prostě jsem si jednoduše nakoupila nějaké oblečení, abych byla sexy kočka tady tohoto léto. Jsou tam nějaké šaty, myslím si, že jsem si objednala nejvíc šatů, co jsem si kdy jako objednala. Já jsem si jednou říkala, že bych udělala úplně jako vyloženě jenom jako šatový haul, protože prostě jsem si mega oblíbila šaty. Prostě miluju šaty, je prostě léto a je to pohodlné. Takže nad tím stále jako přemýšlím. Ale začala jsem se koukat i po jiných e-shopech než jenom ASOS, protože na něm nakupuju už asi 2 roky úplně jako nepřetržitě a už mi přijde, že to není to, co bývalo, že prostě fakt jako tam musím scrollovat několik hodin, abych našla něco, co se mi jako fakt prostě líbí a už úplně to nerezonuje prostě s mým jakoby stylem nebo s tím, co já vyhledávám. Takže jsem se začala dívat po nějakých jiných e-shopech, jako je třeba Cider, ten se mi hrozně líbí, protože vím, že tam jako hodně lidí nakupují a mají nějakou plus size sekci. A další prostě UK, hlavně e-shopy jsem si našla. Takže rozhodně mi dejte v komentářích, vědět, jestli by vás zajímaly i jakoby hauly z jiných obchodů, protože vy se mě vždycky ptáte, Denny, kde nakupuješ a já vždycky říkám jako ASOS, reálně já nenakupuju nikde jinde, jako maximálně někdy se jdu třeba do H&M-ka a tak. Ale nikde moc jako nenakupuju, ale říkala jsem si, že by bylo fajn se jako porozhlednout i někde jinde než jako šicery téhle ASOS bublině. Takže pokud by vás zajímaly jiné e-shopy a tak dále, tak rozhodně mi to napište do komentářů. Rozhodně uvítám i tipy, můžete mi napsat nějaké e-shopy, které třeba vy byste chtěli vyzkoušet, ale bojíte se nebo já nevím. Já to ráda vyzkouším za vás. Teďka bych udělala takovou jako novou sérii, že prostě jdeme zkoušet nové e-shopy, protože já už vážně nemám kde nakupovat. Ten ASOS už mi úplně nepřijde the shit. Nicméně mám tady nějaké oblečení, takže se na ně jdeme podívat. Já jsem si někam dala nůžky, tady jsou. Děcka, to je hrozně vtipné, protože já když utočit video, tak já uklízím tím stylem, aby za mnou prostě nebyl bordel. Takže všechno, co je na posteli, tak já dám buď vedle jako na zem, anebo to stočím pod polštář. A já jsem večer šla spát a takhle zajdu jako rukou pod polštář a najdu tam jako nůžky. A já že juj, to jsem si třeba mohla vypíchnout pokotím. Každopádně, jdeme to teda spolu otevřít. Stalo to něco kolem 10 000, já reálně... Já jsem tak strašně ráda, že nejsou částky v českých korunách a že to vždycky jako objednám v librách a pak to až vidím jako stržené z té karty, protože bych to nikdy jako neobjednala, při 10 000 oblečení kurva hodně, ale tak co se dá dělat. Už takhle, jak se na ten balíček dívám, tak jsou tam jako hezké věci, takové jako barevné, takže to jdeme společně jako vytahovat. A úplně první věc taky tady něco z jako doplňků a to je... Oh my god, tohle je tak strašně cute. Tohle to jsou jakoby sponečky do vlasů a já prostě jakoby nenosím moc sponky ani nic takového, ale hodně jsem v poslední době začala stokat ty čelenky jako na hlavě a strašně se mi to líbí. A viděla jsem tady tyhle ty sponky, které vypadají jakoby jako krystaly basically, že to jsou prostě jakoby sponky, co mají na sobě krystaly. A prostě se mi to hrozně líbilo a řekla jsem si, že si to musím vzít a že to prostě pokusím nějak se jako nastylovat a právě tam je jako bílá, růžová, zelená a vypadá to hrozně roztomilé. Víte, jak se dřív otočili hol a takhle jste vždycky za to dali tu ruku. Já, nostalgie. Každopádně vypadá to mega hezky. Ukažte, já si zkusím dát rovnou jako takhle něco na hlavu. Třeba je to cute, je to strašně cute. Ale moc to jako asi ty vlasy úplně držet nebude teda. Ale to takový jako doplněk, jakože cutie. Jako myslím si, že s tím určitě něco jako nastyluju, ale přijde mi to extrémně jako roztomilé. Takhle prostě jako krystaly ve vlasech. Máme tady nějaký další doplněk, takže já to asi vezmu jako ty doplňky ze začátku, aby jsme to měli za sebou. A tohle to je takový jakoby řetízek, já prostě řetízky moc jako nenosím, protože prostě to není úplně, nevím, můj vibe, nebo spíš jsem nikdy asi úplně nenašla jakoby něco, co by se mi mega líbilo jako na tom krku. Ale tohle to je řetízek, co na sobě má Evil Eye a já už mám jeden jakoby
ne řetízek, ale mám takovej ten, jakoby prostě koupila jsem se v Turecku taky ten suvenýr, že prostě máte jako ten evil eye a chtěla jsem se to dát jako k posteli, ale ještě jsem to jako neudělala, protože prostě to musíte tam zaklepat jako nějaký hřebík a pak to na to připnout a to jsem ještě úplně jako neudělala, takže ho mám doma na stole už jako nějak dlouho, ale hrozně se mi líbí jakoby celá ta jakoby symbolika toho, já nechci vám tady jako se to pokoušet vysvětlit, protože je možné, že řeknu něco jako špatně, ale basically jde o to, že jakoby tady tohleto evil eye, tady tohleto jakoby modré oko, jakoby vás chrání před tím, aby vám někdo dal evil eye, to znamená, že vám třeba někdo závidí, nebo vám přeje jakoby špatné věci a tak dále, tak to oko vás jakoby chrání a právě hodně lidem se právě stává to, že jim třeba ten náhrdelník nebo náramek nebo něco jakoby praskne a to je jakoby znamení toho, že jakoby to oko už jakoby odsloužilo a udělalo to, co mělo, že jakoby odehnalo tu jakoby negativní energii. A mně se právě hrozně líbí ta symbolika. Říkala jsem si, že když jsem ještě nebyla celou tu dobu, což je skoro už jako rok, když jsem ještě nebyla schopná si to jako dát na stěnu, tak to aspoň budu nosit jako na sobě a chtěla bych to mít jako takový ten řetízek, co prostě nosím jako pořád, že ho prostě jako nebudu sundávat, protože se mi právě líbí jako ta symbolika. No, další věc, doplňky teda, tak jsem si koupila další takovouhle čelenku. Já jsem přesně právě říkala, že jsem si v poslední době hrozně oblíbila tady tyhle ty jakoby čelenky, co prostě jsou jakože velké a hezké a objednala jsem takovouhle béžovou s tím, že by se prostě mohla jakoby hodit k hodně věcem, protože je taková jako neutrální barva, takže já se z toho pokusím udělat tohle a jdem to vyzkoušet, tak to bude opadat na mě. Oh my god, this is so pretty. Pane bože, ježiš, tak to mi tak strašně sluší, děcka. Mm-hmm. Yeah, this is what I'm talking about. Prostě je to hrozně hezké, mě se to na sobě strašně, strašně, strašně líbí. A je to hezké, i když jakoby si s tím ty vlasy jako fakt dáte jako dozadu, aby vám je to jako drželo. Jako i takhle je to prostě hezký. A je to prostě pohodlné, jsou hlavně takové jako měkoučké všechny tady tyhle ty čelenky. A právě se mi líbí, že jsem si vzala v takovéhle neutrální barvě, že se fakt bude hodit jako k hodně outfitům. A yeah, tohle byl fakt jako dobrý kup, to mám teda radost. To vypadá fakt hezky. Oh, to je newfinkovaté úplně, ježišmarja, to vypadá fakt pěkně. Tak to mám radost, to mám moc velkou radost. Tak, pokračujeme a další, co tu mám, tak je takovéhle tričko, které jakoby se má dát prostě za jakoby za krk. Má to prostě být top, je takovejhle jakoby růžovej. Já jsem si koupila jedno takovéhle tričko, co se takhle dává za krk. A bylo mi hrozně jako velké, ale tohle vypadá, že bude jako v pohodě. Možná bude mít trošku velký výstřih, ale vyzkoušíme to a uvidíme. Každopádně je to takovýhle prostě obyčejný letní cute kytičkovej top, protože jako takovéhle topy jsou teďka v létě jako potřeba, co si jako budeme. A prostě se mi líbil mega ten vzor a stalo to snad jako 7 euro, takže si myslím, že to byl jako výhodný kup, teď ještě, aby mi to hezky sedlo. Takže teď jsem si dala ten růžový top, úplně jako splnilo moje očekávání, vypadá prostě hezky. Je to takový casual top, prostě na venkovní horko. A myslím si, že je cute, líbí se mi fakt jako hrozný ten potisk těch jako tropických kytiček. Je to prostě moc hezké, sedí úplně jako v pohodě. A yeah, reálně, když si takhle odělám vlasy ze zad, tak jako to má úplně jako skoro celé volné záda, což mi přijde cute, líbí se mi to. A myslím si, že za 7 liber je to víc než dobré. Tak, potom tady mám nějakou krabici a nejspíš to budou boty. Já jako objednávala jsem se den a půl zpátky a už si nepamatuju, co v tom je, takže to je docela prdel. Každopádně, oh yeah, ok, objednala jsem si takovéhle roztomilé botičky na takovémhle malém podpadku a mají na sobě tohoto yin a yang a myslím si, že to je fakt jako rozumné, ale je to právě z té sekce white fit a trošku se bojím, jestli to bude jako pohodlné, protože já úplně neumím jako chodit na podpadkách, já jsem jako třeba v 15 jako fakt jela bomby, já jsem nosila podpadky i do školy a když říkám podpadky, tak myslím jako 10 cm platformy jako fakt velké, takže nechápu, proč jsem se to najednou jako odnaučila, ale už jsem víc jako sneaker girl, ale řekla jsem si, že tohoto je fakt jako roztomilé a že prostě to je takový jako elegantní kousek, prostě někdy si chcete dát nějaké jakoby šaty nebo sáčko nebo něco a chcete být jakoby elegantní, ale já nejsem úplně nějaké jako fakt prostě vysoké jako podpadky, vždycky si nějaké koupím a se s tím, že to neumím chodit a nikdy to jako nevynosím. Ale řekla jsem si, že tomuhle dám jako shot a že to není, že to jako je elegantní, ale není to zase jako něco moc prostě přehnaného, že právě ten vzor tomu dodává takový jakoby cute vibes. Takže doufám, že mi to sedne, fakt se modlím.
protože byly fakt hezky. Jo, jinak pedikuru mám teda naplánovanou až na zítra, takže opět ty nožičky nejsou úplně reprezentativní, ale děláme, co můžeme. Takhle ty sandálky vypadají na nožičkách, vypadají moc hezky, akorát jsem si po prvním nošením brutálně odřela nohy. Potom jsem si koupila sukni, takovou neúplně volnou, neúplně balíkon, ale měla by být prostě hezká, je to takováhle jakoby béžová sukně, co na sobě má takovéhle různé jakoby spirálkovité vzory a prostě jsem si řekla, že to bude hezká letní sukně. Takže doufám, že mi sedne, protože jak říkám, chci mít teďka nějaké hezké nové fresh cute outfity v Londýně a na svých dalších výletech. Tohle je ta sukně, dala bych si ji s nějakým jiným topem už jenom z toho důvodu, že to má jakoby takové hnědé detaily a tohle je vyloženě černobílé, takže to k sobě jakoby nehodí. Ale líbí se mi, jak mi sedí na postavě, je rozhodně příjemná, ale moc nevím, jestli vibuju ten print, to je přesně to, co jsem říkala, že prostě se vám něco líbí na internetu a pak to dojde, není to úplně ono. Ono je to jako hezké, líbí se mi to, ale moc nevím, s čím bych to jako nosila. A kdybych to nosila, tak bych si to dala tak možná jednou a pak bych si to už asi neoblekla jako po druhé. Takže, I hate to say it, ale nejspíš to vrátím. Nebo mi můžete změnit názor v komentářích, mně se sukně fakt líbí, ale přijde mi, že bych ji asi s ničím nevynosila. Tak jdete vědět. Potom další, co tu máme, je takovejhle obyčej, this was kind of cheap though. Já jsem myslela, že to bude nějaký jako obyčejný basic top, prostě něco jako tohle, nebo tohle není tak basic, ale nějaký prostě obyčejný prostě nátělník. Ale judging podle toho, jak je tam poskladané, tak to vypadá, že bude spíš něco jakoby z nějakého kvalitnějšího materiálu. A je to docela takové pevnější a je to takovejhle jako top, který se mi jako fakt hodně, hodně líbí a je hodně jako cropped, já jsem myslela, že bude méně cropped. Ale má to v sobě i jako vycpávky na prsa, které si rozhodně jako vytáhnu, jestli mi to jako sedne, protože já nesnáším vycpávky na prsa. Ale je to právě takovejhle jakoby crop top a nemám k tomu žádné jiné vysvětlení než to, že je prostě léto a já se nechci pařit, takže prostě si beru tílka a tyhle ty věci. Ale tohle vypadá fakt jako zajímavé, to z takového docela jako plavkového materiálu. A je to z kolekce South Beach Active, takže to je nějaký jako aktivní top, jakože asi na cvičení. Já jsem si ho koupila jenom protože jsem jako líbil a čekala jsem, že bude nějaký bavlněný top a on je to docela takový jako sportovní, ale jako vůbec se tomu nebráním, třeba to bude hezké. Takže tohle to je ten jakoby sportovní top, podle mě vůbec jako nevypadá sportovně, podle mě vypadá úplně normální top, ale hrozně se mi líbí, je takový jako hezký, jako že vám ty prsa tak jako smrskne dohromady, možná je to tím, že je z toho jako sportovního materiálu a chová se trošku jako podprsenka sportovní, ale hrozně se mi to líbí a mám k tomu právě naplánované kalhoty, které bych si k tomu chtěla dát, takže za chviličku vyměním tady tuhletu sukni za ty kalhoty a ukážeme si ten outfit, ale tričko jako takové úplně jako super, jakože spokojená, všecko dobré, proč to tady takhle divně dělám. Pojďme na ty kalhoty. Co jsem měla tak nějak jako naplánovaného, jsou tady tyhle ty kalhoty, které mají takový ten, jak se tomu říká, já jsem zapomněla ten název, prostě tady tenhle ten neviditelný potisk. Maskáče, říká se tomu maskáče. No, tak jsem si koupávala maskáče a jsou to takové jakoby víceméně, já nevím, jestli jsou to jako cargo pants, já reálně v tom jako neznám prostě ten rozdíl, ale jsou to prostě maskáčové kalhoty, které jsou, měly by být baggy, nevím, jak sednou mě na těle, ale právě se mi hrozně jako líbily, protože nic takového úplně ještě jakoby nemám, logicky mám jako hodně různých jakoby kalhot, ale nemám nic takového úplně jakoby, nemám tu sbírku těch kalhot takovou, že bych si v nich mohla úplně jakoby vybírat, víte, jak to myslím, že jako triček, jako jo, mám plnou prdel, prostě dejme tomu, ale nemám u těch kalhot, mám jakoby prostě jedny modré džíny, jedny bílé, jedny černé, z toho ty černé vůbec jako nenosím, potom mám jedny volnější kalhoty, potom mám nějaké biker shorts a potom mám nějaké jakoby legíny, ok? A reálně tím to jako hasne, prostě nemám jakoby moc jako si jako vybírat, takže jsem si řekla, že si koupím prostě další kalhoty a koupila jsem si tady tyhle maskáče a říkala jsem si, že tohle by mohlo být jako fakt hodně cute outfit, taky prostě baggy, stylish, London, you get what I'm saying. Takže vyzkoušíme a uvidíme, snad to sedne, doufám, že jo. Takže mám na sobě ty kalhoty, jsou jako úplně dlouhé, jako až na zem, zakrývají mi úplně jako chodidla, takže si je budu muset ohrnout, takže já se ani nebudu obtěžovat, se vám tady nějak jako nastavit, abyste, jo, teďka jsem nastavená, já to nebudu přenastavovat, prostě I'm done, I'm sick and tired, prostě příště si musím koupit nějaký byt sleep vyřešenýma hezkýma uhlama, protože já to nebudu furt přenastavovat. Anyways,
Vypadají hrozně hezky, pro mě mi úplně skvěle sednou, tohle je úplně přesně outfit, pro který jsem jako vyšla. Outfit that I was going for vypadá úplně jako skvěle, jak říkám, a mám to úplně až jako tím zakryté nechty na nohách, takže prostě nepotřebujete vidět úplně jako spodek, ok? Ale vypadají hezky, fakt se mi hrozně líbí casual a tenhle ten outfit je úplně jako super vibe, prostě se mi hrozně líbí. Takže já. Pokračujeme a další věc, tak tady máme zase boty a na ty se hrozně těším a doufám, že se v nich nerozbiju. Protože these are so cute. Jsou to takovéhle jakoby boty na takovéhle platformě, jsou to takovéhle jakoby sandálky a mně se prostě hrozně líbí ty sedmi krásky na nich, prostě přijde mi to úplně jako uchvatné. Trošku se bojím toho, že ta platforma je přece jenom jakoby trošku vysoká a nemá to žádné jakoby jištění, takže prostě když zakopnete, tak si prostě rozmrdáte nohu, ale I am willing to take the risk, yeah. Prostě se mi hrozně líbí a opět byly z té sekce wide fit, takže mému širokému nártu by to mohlo jakoby sednout a hrozně se mi to líbí, takže doufám, že mi sednou. Pro demonstraci vytáhnu i tu druhou, ono to má i co, oh, ježišmarja, to je tak strašně cute, pane bože, doufám, že mi sednou. Tady tyhle ty sandálky vypadají naprosto dokonalé a co mě překvapilo je to, jak jsou extrémně pohodlné. Tady jsem dělala test chození a fakt jako jsou mega pohodlné, takže doporučuju 100%. Moje postel pomalu, ale jistě začíná být pohřbená pod těma milionama věcí a já začínám být pohřbená pod těma obalama. Ale ku podivu, tady těch věcí je ještě strašně moc, já jsem jako myslela, že už jako končíme, já jsem vůbec nevěděla, že jsem toho koupila tolik, ale děcka jako ještě nekončíme ani zdaleka. Mám tady klobouček. Já se nebudu vyjadřovat ke mně a ke kloboučkům, prostě jenom další klobouček, jo. Já bych si měla uvědomit, že prostě nemusím obhajovat všecko, co si koupím. Každopádně, doufám, že mi nebude moc velký. This is so cute for what? Pane bože, to si děláš prdel. Wow. Počkat, takhle. Ono se to můžete jakoby zavázat i. Víte, jak jsou teďka takové ty Jacquet Mousse, já nevím, jak se správně jako vyslovuje, ale ta prostě značka, tak oni mají teďka takové ty prostě hrozně populární kloboučky a tohle to je jakoby na podobný vibe, že prostě to má jakoby podobný střih, má to tady tyhle ty prostě šňůrečky a mně se hrozně líbí ty Jacquet Mousse kloboučky, ale říkala jsem si, že asi nebudu investovat tolik peněz do kloboučku, bez toho aniž bych věděla, jestli mi to jako sluší nebo ne, protože logicky nosím jako kloboučky hodně, ale tohle to jsou jiné kloboučky, tohle to prostě má jiný střih a jiný vibe. Ale tohle to vypadá hrozně cute, takže bych to viděla, takže asi si koupím ten Jacquet Mousse klobouček. A teďka je otázka Kerry, protože jsme byli na tom Rolling Loud Festivalu, nebo bylo to na Afronation. Prostě mělo tam strašně moc holek ty kloboučky a měly prostě zelené, modré, růžové, prostě takové ty úplně jako krásné letní barvy. A já vím, že je to jako letní kousek, ale prostě já ho chci nosit potom jako prostě během roku, nejenom v létě. Takže nevím, ale samozřejmě můžu potom letět na dovolenou v zimě a vzít to tam. Já jsem nikdy nebyla jakoby na letní dovolené v zimě, protože jsem na to nikdy neměla jakoby prachy. A teď mi dochází, že už prachy mám, takže můžu letět na dovolenou klidně v zimě a vzít to tam. Takže mě se do toho připletly vlasy, tak to budeme ignorovat. No zavazovat to nechci, mně se to líbí takhle. No, ale jako mega mi to sluší. No, takže další klobouček do mojí sbírky kloboučků. Tak, pokračujeme a další, co tu mám, tak tady mám takový jakože letní komplet a to je takový hodně jako dovolenkový, já jsem si to vzala vyloženě jako na dovolenou k moři a teď jako nemám naplánovanou nějakou dovolenou u moře, ale jako s Patrikem si říkáme, že furt někam jako poletíme a už mě nebaví o tom spekulovat, takže si myslím, že někam doopravdy poletíme, takže to mám minimálně tam. A je to takovýhle jakoby top s takovýma těma havajskýma kytičkama, prostě Hawaiian print. A tohoto je jakoby top na zavázání, to něco mezi plavkama a prostě jakoby tričkem. A k tomu je právě i sukně. Mně se to prostě hrozně líbí, protože je takový fakt jako dovolenkový, úplně prostě beach vacation, you get what I'm saying. Takže, yeah, takhle to vypadá. Já jsem si ji schválně vzala větší. Little did I know, že to bude na zip, takže mi to bude buď malé, anebo mi to bude velké, doufám, že mi to bude akorát. Schválně jsem se vzala o číslo větší, vždycky si beru jakoby věci stejně, jak mi jsou, a když vím, že jakoby jsou jakoby bodycon, že jsou na gumu, tak si je prostě vezmu jakoby, chápete, vím, že se strečnou, tak si je vezmu jakoby buď třeba menší. Ale tohle jsem se vzala větší a možná jsem udělala dobře, protože je tam jako zip. A já se zipama mám vždycky problém, takže uvidíme.
ale doufám, že mi to sedne, protože už se v tom vidím na té dovolené další. Jako já, až dotočím tady tohoto video, tak normálně jdu s Patrikem naplánovat, kam poletíme. Jakože I'm not playing, prostě já už potřebuju zase někam letět. Protože už začínám blednout, já jsem prostě se hrozně hezky opálila v tom Portugalsku a já začínám blednout, takže this can't be happening. Děcka, já jsem se teďka vyzkoušela tady tenhle ten two-piece set a já se nemůžu přenést přes to, jak dokonale to vypadá, jakože tohle je absolutně everything I ever wanted. A reálně, jak jsem se na sebe koukala teďka do zrcadla, tak jsem byla náman, prostě jdeme si zabukovat další dovolenou, protože já teďka letím jako do Londýna, tam tohle určitě jako nevyrazím, ale já až se vrátím z toho Londýna, tak půjdu na magistrát města Brna vyřídit moje pokuty za parkování. A potom, hned jak to vyřídím, tak ideálně ještě ten den bych odletěla pryč, protože I'm sorry, but this is just way too gorgeous. Reálně tohle jako je dokonalé. Možná jsem si mohla vzít větší velikost toho topu, protože tady mám trošku jako side boob. Ale jako zase to nikdo neřeší. Reálně to řeším jenom já. Reálně až budu chodit takhle po pláži a ukazovat tam ceciky, tak to všem bude úplně jedno, že mi lezou i tady bokem. Jakože mě to nějak jako v ničem neomezuje. Chápem se, prostě je to pohodlné, ale vypadá to absolutně dokonale. Ta sukně sedla úplně jako skvěle. Myslím si, že je úplně super jako lichotící a fakt jako si už jenom představuju tu piña coladu, prostě vějíř, kokosy, hej, prostě já potřebuju na dovolenou teďka. Jakmile jsem si tady tohoto vyzkoušela, prostě byla to gorgeous, gorgeous, gorgeous. Přemýšlím, jak moc bych mohla zacouvat. Je, tak počkejte, já přenastavím tu kameru. Takhle je to skoro jakoby až ke kotníkům. Aspoň máte představu, jak to na mě vypadá. Musela jsem tady přenastavit vše. Ale vypadá to absolutně, absolutně, absolutně gorgeous. Já jsem tím prostě posedla. Já reálně už jako nemám co k tomu jiného jako říct, takže se přesuneme na druhý kousek, protože prostě já jsem s tím posedla. Já jsem obsessed, nemám tomu absolutně co vytknout, vypadám v tom dokonale. Tak, další, co tu máme, jsou šaty. A ty jsou takovéhle letní, zeleno, žluto, oranžové. Tohle by měly být nějaké takové jakoby bodycon šaty bez jako ramínek. Já jsem si říkala, že na nějakou girls night out v Londýně úplně jako ideálka. Takže teďka ještě, aby mi tyhle ty barvičky sedly, jestli si všimli, tak já docela teďka experimentuju s těmi jako barvama. Takže we'll see. Takže máme tady další šaty, tohoto jsou ty zeleno, oranžovo, žluté. A mně se hrozně jako líbí, jak na mě sedí, jakože prostě se na sebe koukám a říkám si, yeah, I look good, ale nejsem si prostě jistá tou barvou, protože tady tyhle ty barvy já úplně jako nenosím a nevím, jestli to ke mně jako sedí prostě. Jakože nevím, jestli jsem to úplně jako já, líbí se mi prostě úplně všechno, jak jsou bodycon, ten materiál. Je to jako fakt pěkné, fakt se mi to hrozně líbí, vypadá to úplně jak na obrázku. Ale nejsem si jistá těma barvama. Pro mě jsou tady tyhle ty barvy něco úplně jako nového, takže jsem taková jako nejistá. A asi budu od vás potřebovat radu v komentářích, protože já se jako nemůžu rozhodnout, jestli úplně to jako je můj vibe, nebo to není můj vibe. Mně se jako hrozně líbí ten koncept těch šatů, ale prostě si nejsem jistá těma barvama. Takže mi dejte vědět v komentářích, co si o tom myslíte. Děkuji. Tak, potom, tady mám něco modrého a to je podle mě tričko, protože jako furt nosím ty stejné trička jako dokola. Já si myslím, že jste to už jako všimli, jako v těch videích, vlogách a tak, že já prostě mám pár triček, takových těch jako casual na doma, které já nosím jako furt dokola a už mě to prostě nebaví a potřebuji jakoby mít nějaké nové, protože už se cítím fakt jako špindíra. Takže jsem si koupila nějaké prostě trička, které jakoby budu nosit normálně jakoby na ven. Jedno z nich je tady tohoto modré, které má vzadu takovýhle krásný prostě print přes celé jako záda. A je mi úplně jasné, že s tím tričkem se stane to, že se v něm jednou vyspím, ztratím k němu veškerý respekt. To já tak mám standardně jako s oblečením, že já prostě oblečení nosím jakoby ven. A pak v něm jednou usnu a už to oblečení prostě nevidím jako stejně a už ho nemůžu nosit znovu. A prostě už jenom spím. Takže mně je úplně jasné, že tohoto se jakoby stane, ale aspoň budu mít tričko nějaké na doma. Takže do té doby si ho užiju jakoby navenek a pak z něho bude prostě tričko domácí. Já si myslím, že z tady tohohle trička se stane tričko domácí immediately, protože je trošku větší, než jsem jako chtěla, aby bylo. Víte, že já jako všechny tady tyhle trička si beru fakt jako velké, aby byly prostě oversized, ale tohle je takový jako moc oversized. Jo, je to prostě jako, že je fakt velké. A možná jsem si prostě neměla brát jako tak velké číslo, ale at the end of the day, mně bylo jasné, že já si ho ven obleču dvakrát a pak ho prostě budu nosit na doma, takže might just as well začít ho nosit na doma hned.
A nemusí se z něho hnedka stát spací tričko. Mně třeba dneska přijde návštěva a jelikož peru, tak prostě nemám oblečení na doma, takže si můžu dát tady tohleto. A nemusím vypadat jako bezdomovec, protože třeba dneska ráno za mnou šla kámoška a já jsem vypadala jak bezďák a já se prostě stydím otevřít dveře vypadající jak bezďák. Mně samotné nevadí, že doma vypadám jak bezďák, ale když se mám natočit nebo nafotit nebo nemá někdo přijít, tak se stydím. Takže prostě si to možná nechám jako na doma, prostě abych neotevírala dveře jako bezdomovec a prostě otevřela třeba dveře v tomhle. Takže já to vzhledek je fakt hezký. Pak jsem si myslím vzala ještě jedno, nějaké takové cute tričko. A to je bílé a vzadu má hodně print, yikes, tak to je hodně nice. Vypadá, že bude trošku průhledné, takže doufám, že mu nebude úplně třeba prosvítat podprsenka něco takového. Ale ten zadek vypadá fakt jako hodně zajímavě, takže prostě opět takovéhle jakoby casual tričko prostě na ven, casual outfit a když prostě už se opere, nebo se v něm vyspím, nebo tak, tak prostě tričko domácí, je? Tady tohoto bílé tričko je asi úplně ten stejný případ, akorát to vzepředu vypadá úplně nudně, protože tenhle ten super název jsem jako překryla vlasama, ale je to prostě takové chillovací tričko. Já si myslím, že obě ty trička si nechám prostě na doma jakoby na chillování. Tady tohoto má fakt jako zajímavý ten potisk jako vzoru, to se mi fakt jako mega líbí, ale prostě na tom zase tak nesejde, protože z toho prostě bude tričko domácí a eventuálně tričko spací. Je mi toho trošku jako líto, že prostě tohle úplně bych jako nenosila prostě jako ven. Možná jako, jasně, že bych to nosila ven jako ve smyslu, že prostě potřebuji rychle zajet na poštu, tak si dám přes sebe jenom kabelku a takhle jako jdu. Ale že by to mělo být jako nějaký outfit, to teda jako vůbec ne. Ale ve finále mi to nevadí, protože prostě potřebujeme trička i na doma. Přece jenom teďka zase budu 8 dní prostě v Londýně u Denči s Milanem a prostě se to využije. A i doma, a se, proč mám prostě furt jako potřebu si to odůvodňovat? Prostě ano, unosím to, period, point blank. Tak dále, to je tam něco černého a to je nějaké úplně mohutné. A to je něco na zapínání a já nevím co, to jsou šaty. To jsou šaty, jakoby na ven, jakože Girls Night Out in London. Všimli jste si, jak prostě moje outfity se jako odvíjí od toho, že budu v Londýně, to je docela crazy. Prostě to tak je, já prostě vždycky v tom Londýně úplně jako ožiju a já jsem o tom mluvila už jako předtím, já nechci být tato basic hoe, co prostě říká jo, já prostě miluju zahraničí, Česko je ne. Ale stejně už jakoby teď vím, že se tam jednoho dne odstěhuju, takže tohle je taková jakoby příprava na to, co tam budu nosit a přijde mi to hrozně vtipné, protože já jsem si chtěla já jsem se teďka bála s Milanem a říkám, že si chci nakoupit nějaké jako věci v Londýně, ale že prostě jako se mi to nebude chtít vozit zpátky a on, tak si to nech u nás a já že jako na to až tam odstěhuju a on, no prostě tady budeš mít vždycky, když přijdeš, tady budeš mít svůj šatník a já že ty seš ale koumák, ale reálně to k tomu tak jako spěje, protože nějaké věci se tam prostě nosí, co tady se nosit nemůžou. Asi 2 týdny zpátky jsem si dala takové tričko s relativně jako velkým výstřihem. Regulérně mě prostě zastavila babka na ulici a zmrdala mě za to, jak vypadám. A řekla mi, jestli mi to jako přijde normální chodit s takovým výstřihem po ulici. To je něco, co jsem reálně to tričko jsem nosila celé Portugalsko. A nikdo na mě ani se křivě nepodíval a tady v Česku jenom jdeš a zastaví tě babka a vynadá ti za to, že máš prostě něco oblečeného. Takže nějaké outfity tady prostě jako nejsou prostě na Česko, chápu se? Takže mám jako hodně oblečení, které prostě vím, že vynosím na nějaké dovolené nebo v zahraničí a eventuálně, jak jsem řekla, se do toho Londýna míním jako přestěhovat. Takže jsou to jakoby šaty černé, které jsou jakoby na jedno rameno a druhé rameno mají jakoby off shoulder, takže by měly být jako takhle. A jsou to takové jakoby nařasené šaty, ale vypadají docela kratoučké, takže doufám, že nebudou tak kratoučké, jak jako vypadají. A že sednou jako normálně, ale mohly by být jako fakt pěkné, kdyby by sedly. Mají takový jakoby korzetový ten top, mají takovou jako sukínku, mohly by být fakt hezké, kdyby sedly. Takže let's hope, že sednou, protože jestli jo, tak budu mít nádherný night out, London outfit. Takže já jsem si právě vyzkoušela tady tyhle ty šaty, které si myslím, že jakoby vypadaly dokonale, jako tady tenhle ten korzet prostě vepředu, to jak mají tu sukínku, myslím si, že je to hrozně jako lichotivé, je to takové jako cute, trošku extraordinary, ale mám s tím několik problémů. První je ten, že jsou mi malé, nezapnuje prostě vzadu, chybí mi do toho asi reálně centimetr. Myslím si, že kdyby mi někdo ty šaty jakoby držel takhle jako u sebe a vytahoval ten zip, že by je jako zapl, ale byly by k tomu potřeba další 2 lidi, které tady nemám, takže nevím.
Každopádně, myslím si, že ten předek vypadá jako fakt hezky, hrozně se mi líbí, jak tady je to jakoby jeden prostě full on velký rukav. Tohle to si potom můžete dát takhle i jakoby níž, že to nemusíte mít jako nahoře. Můžete si to klidně dát takhle, aby to bylo jakoby off shoulder, mě se to líbí jakoby nahoře. Ty šaty by byly jako fakt fabulous, jo? Vypadaly by fakt jako hezky. Ale, děcka, budeme ignorovat to, že jsou mi jako malé a že nejsou zaplé, jo? Ale podívejte se na to z boku. Já nechápu, kdo to jako vymyslel, jako já chápu, že jsou vepředu jako delší, aby vám nešla vidět kůčí, ale co pak vám chce jít vidět prdel? Dívejte se, jak je, kdyby ta látka byla vepředu i vzadu jako stejná, tak to prostě funguje a je to prostě OK a je to funkční a dalo by se to nosit. Ale já i kdybych si je objednala ve svojí velikosti, které bych jako zapla a nemusela je mít vzadu rozeplé, tak já si je neobleču, protože já vám jde vidět prdel za chůze. To jakože vy byste si nemohli nic udělat, jakože chápete, že máte nějaké šaty a nemůžete se předklonit, protože by vám vylezla prdel. Tady by vám lezla prdel už při jako normálním chození, takže nechápu, kdo to vymyslel. Nechápu, proč to prostě látka nemůže být vepředu stejně dlouhá jako vzadu. To jakože fakt tomu dívejte se, prostě vy vidíte skoro moje butt cheeks, prostě what is this, kdo to prostě vymýšlel, já to nechápu, jako fakt by to byly krásné šaty, já si myslím, že jako mi ta silueta jako hrozně sluší, jako já bych, vypadám dokonale. Jakože já se někde takhle vidět, tak si dávám prsten na ruku. I look fabulous. Ale absolutně nejsou jako funkční, takže prostě bohužel bude vracet zpátky. Říkala jsem si, že bych si i jako objednala jako o číslo větší, aby mi jako fakt sedly. Ale tohle, jako tohle nejde prostě. To vypadá úplně ridiculous, prostě co to je, jakože proč je to tak delší vepředu? Jako nechápu, proč to neudělali jako stejně dlouhé, tohle prostě fakt nedává smysl. Jinak jsou fakt krásné, ale prostě bohužel. Tak a myslím si, že úplně poslední věc, a nevím se, je takovéhle tričko, které je větší, než jsem jako čekala. Ale je to takový jakoby něco jako crop top a tak tohle je hodně heavy tričko, tak to jsem absolutně jako nečekala. Je to takový jakoby crop top, který má prostě takhle jako volánky. A je to prostě cute. Má to takhle jakoby i na rukávy, takže to bude něco takového. No doufám, že mi to jako sedne. Vypadá to trošičku jinak než jako na webových stránkách. Ale jestli to sedne, tak to bude podle mě hrozně hezké. Ale je to takové docela jako takové mohutné, takže doufám, že jako to nebude takový ten jakoby outfit, který je na vás hrozně těžký, že vás jako fyzicky bolí ho nosit. Každopádně myslím si, že jestli sedne, tak by to mohlo být hezké. Myslím si, že všechno, pokud jako sedne, tak by mohlo být hezké, že tady nebylo nic, u čeho bych si jako řekla, tak to už teďka vím, že se mi jako nelíbí. Takže to jdu vyzkoušet. Takže teďka jsem si vyzkoušela tenhle ten modrý top a moc se mi líbí, já jsem se ho dala takhle s černou sukní, ale rozhodně to jako neplánuju s tím mít, protože prostě to je takový divný vibe. Dala bych si k tomu nějaké jakoby asi černé kalhoty, aby to bylo takové jakoby víc casual, protože ten top sám o sobě je hodně jakoby over the top, hodně dramatický, hodně jako eye-catching, takže bych si k němu dala něco víc jakoby casual, třeba nějaké prostě obyčejné černé jakoby kalhoty, splývavé a tak dál a tak dál. Ale mám je teďka v pračce, protože jak jsem řekla, v pondělí letím do Londýna, takže už jako peru a připravuju se na jako odlet. Takže jsem si k tomu dala něco jakoby černého pro představivost, ale myslím si, že to vypadá krásně. Ten top jako fakt na něm jde vidět, že je prostě pricey, že jako stál peníze, protože je z pevného materiálu. Hezky sedí, je pohodlný. Nemám s ním sebe menší problém, takže nechávám. Vy už víte, co mi sedlo, takže rozhodně mi do komentářů napište, co se vám na tom jako líbí, jaký outfit se vám líbil nejvíc, chápem se. Rozhodně mi tam taky můžete napsat, jaké bych měla vyzkoušet e-shop příště, jestli máte třeba zdálo nějaký e-shop a ještě se sama neobjednávali, nebo jestli máte nějaký oblíbený e-shop a chcete, abych sama objednala já, tak mi to rozhodně dejte do komentářů vědět, protože jsem otevřená nějakým experimentům. A rozhodně, pokud ještě nemáte lístky na pražskou Sugar Party, tak dole v popisku máte vlastně jakoby odkaz, kde je můžete koupit. Myslím si, že to bude absolutně úžasná party, protože bude první pražská party, kterou pořádám. A tady si můžete poslechnout trošku víc detailů ohledně toho, jak to bude probíhat. Další věc, co se ještě týká té party, tak je to, že je to
po dlouhé době nějaká akce, která je vlastně jakoby pod 18. Já jsem první dvě své parties dělala 17+, potom jsme dělali 18+, a teď je to 16+. Je to z jednoho prostého důvodu, a to je to, že nám to ten klub jakoby dovolí. Protože já jsem ty party vždycky chtěla dělat jakoby aspoň 17+, chtěla jsem to dát jakoby i níž, protože prostě nechci nikoho jako diskriminovat podle věku, já si prostě všech svých sledujících vážím úplně jako stejně. Nehledě, jestli vám je 16 nebo jestli vám 30, ale většina klubů právě v Brně nechce dovolovat jakoby akce pod 18 let. Čistě z toho důvodu byly prostě 18 a více. Takže tohle je první takováhle akce, kde je takováhle jakoby nízká věková hranice. Samozřejmě pro všechny, koho by to zajímalo, tak ano, bude to oddělené páskama, to znamená ne, 16 let děcka nebudou chlastit alkohol. Každopádně je to úplně první akce, která je jakoby 16+. Takže i vy, co vám není 18, konečně můžete dojít a zatancovat si se mnou. Takže to jsem chtěla říct, to budou teda meet and greet vstupenky, budou normální standardní vstupenky. 16+, 19.8. v Brně, Meka, Praha, Holešovice. 21.00 bude teda meet and greet a 22.00 bude jakoby oficiální vstup prostě pro všechny. A teďka k tomu tématu, já nevím, jestli to prostě jakoby víte, možná jo, možná ne, ti, co chodíte na našu party už prostě třetím rokem, tak to víte, ale jakoby celá ta pointa té party je to, že tam prostě hraje naše nostalgická prostě hudba z toho, kdy my jsme prostě vyrůstali, takže se máme takové ty 2000 písničky a tak prostě Pitbull, Lady Gaga, Beyoncé, Rihanna a tady tyhle všechny písničky. A teďka právě na té poslední akci jsme tam jakoby dali takové sekce, kdyby prostě byly One Direction a High School Musical a Hannah Montana, tohleto všecko, takže to se bude tahle akci konat taky, bude tam hodně takový jakoby široký, prostě široké spektrum písniček, ale celkově to bude jakoby všecko tematicky leděné do roku 2014, protože to byl nejlepší rok, co existoval. Já prostě miluju rok 2014, prostě pořád na rok 2014 referuju a řekla jsem si, že tady tohoto prostě chci udělat jakoby tematicky jako rok 2014. Takže právě proto i ten jakoby flyer, ten poster prostě na ten jakoby na tu akci vypadá tak, jak vypadá a prostě mega se mi to jako líbí. A co chceme udělat, co jako 100% prostě bude, i kdybych to měla vole vyrábět já sama, tak bude fotostěna, kde budou takové ty super jako rekvizity, prostě takové ty knírky, víte, jak prostě byly hrozně populární, jako ty mastáše a tak. Tak prostě mastáš, Hakuna Matata, OK, vole Arizona, Pax, donutky, tady tohle všechno prostě. Představte si rok 2014 a to bude ta party. A já samozřejmě nechci dělat jako povinný dress code, jakože všichni musíte přijít oblečení jako v roce 2014, ale já mám vybraný svůj outfit, který bude mega 2014. Budu mít jakoby jeden outfit, který bude takový jakože sexy kurva, a pak bude jeden takový jako hodně tematický. Takže pokud chcete, jste samozřejmě welcomed si oblect věci jako z roku 2014. Takže děcka, já se na to jako extrémně těším, je to prostě taková jako, je to dvakrát větší akce, než cokoliv jsem teďka dělala, je to úplně první pražská akce, je to první 16+ akce a je to tematicky 2014, já samozřejmě pokud nevíte, co byste si mohli oblékat, tak budu sdílet nějaké 2014 nápady outfitů, protože prostě chci, aby ta party byla taková, že tam vejdete a cítíte se jako v roce 2014, je, takže prostě One Direction trička and all that, je to vítané. Takže zítra v 9 ráno spouštíme ty vstupenky, já se na to jako úplně neskutečně těším, prostě fakt jako ta minulá party byla úplně dokonalá a prostě nejlepší pocit je, když ta akce jako končí a všichni za mnou chodí a říkají, Dani, to bylo úplně skvělý, děkujeme, přijdeme na další, prostě je to úplně crazy, takže doufám, že se uvidíme co nejvíce s váma. Jak jsem říkala, ty meet and greet vstupenky budou omezené, je jich fakt jako prostě málo, abych prostě si s váma mohla popovídat doopravdy a vyfotit se a tak, takže rozhodně si pospěšte na to. And yeah, that's it. Jak jsem řekla, dole máte právě lístky, které si můžete koupit. Takže pokud se mnou chcete zakalit, potkat se, vyfotit se, užít si prostě večer, tak rozhodně můžete a budu se na vás těšit. A to je za mě všechno. Rozhodně tohoto video popište lajkem, komentářem, odběrem, dejte follow na můj super Instagram a uvidíme se příště. Mějte se krásně a ahoj!